Já vás vítám dalšího videa, opět tady Simt-simulátor nebo Simt-MHD. A co si dneska pojďme ukážeme? Máme tady dneska opět další takový sestřih všemožných situací. Je to pokračování takových těch bublin, jak já tomu říkám. Ten předchozí díl měl velkou sledovanost, nebo stále ještě má. Bylo tam hodně pozitivních komentářů, tak jsme udělali další díl. Takže jo, z mého komentáře všechno a užijte si sestřih. Okay.